jsem druhý příchod Kristova vědomí. Dal bych si báru, ukázal bych jí mojí kládu, ale nevadila by mi ani Anička, to je taky dobrá kundička. Dal bych si kebab od Turka, ať je v něm klidně i okurka, mě to nevadí, sežeru ho, i když je syrový. Embele, embele, nahrávám od pondělí až do neděle, cítím se jak Tomáš v ochechule, a mě došel Aikos, chybí mi opravdu Pussy Hunter na featu. Dal bych si kebab od Turka, ať je v něm klidně i okurka, mě to nevadí, sežeru ho, i když je syrový. Dal bych si kebab od Turka, ať je v něm klidně i okurka, mě to nevadí, sežeru ho, i když je syrový.